Zpravodaj Tomáš Duch, prosím, máte slovo, pane poslanče. Děkuji, paní předsedající, já nejsem historikem sociální demokracie, tak se k tomu nechci vyjadřovat, ale k té natoizaci samotné, nebo takzvané natoizaci, to politické rozhodnutí prostě padlo v Bukurešti. Další politická rozhodnutí, které v této věci padnou, je samozřejmě schválení těch smluv u nás a v Polské republice. A to, co se děje mezi tím a co můžeme a musíme pokládat za natoizaci, je, že na odborné úrovni se zkouší společné systémy velení, společné sdílení informací a interoperabilita. Zkouší se to v centrále v Hágu a doufám, že budeme mít možnost ji v nejbližší době navštívit. Tam se to prakticky začlenění té protiraketové americké obrany do NATO již na odborné bázi připravuje. A pak mám ještě malinkou poznámku k té studii, co tady zmiňoval pan kolega Zaorálek, to není studie Pentagonu, to je studie organizace financované Pentagonem pro srovnání. Podobnou organizaci má například naše ministerstvo zahraničních věcí, Ústav mezinárodních vztahů, které samozřejmě má volnější působnosti a k těm základním strategiím, které má ministerstvo, může dávat i oponentní názory, takže to přece jenom není oficiální dokument Pentagonu. Děkuji vám. Děkuji panu zpravodaji. Reakce na slova zpravodaje z úst místopředsedy sněmovny Lubomíra Zaorálka, prosím tedy. Tak je mi líto, že zas musím reagovat, ani se mi do toho nechce. Pana poslance mám rád, ale přesto mu musím říci, že nemá pravdu v tom, že nebylo přijato rozhodnutí. Summit v Bukurešti prostě nerozhodl, ani nemohl, to je prostě nemožné. Ten summit samozřejmě nebyl schopen přijmout rozhodnutí o tom, že se bude budovat protiraketová obrana státy Aliance, protože na tom samozřejmě není shoda. Jako vy přece víte, nemá cenu, abych tady četl přesně ten článek, ale tam jsme zjistili, že samozřejmě rozhodnutí samozřejmě padnout nemohlo, ani nepadlo. Opakuji, to, co padlo, je, že se v roce 2009 má vypracovat ta deklarace o alianční bezpečnosti a že se má také zpracovat studie k otázkám protiraketové obrany. Jako, ale to je široký pojem. Vy dobře víte přece, že jsou různé rakety a že jsou různé vrstvy a různé úrovně té protiraketové obrany. Tam je prostě celá řada otázek. My tady pojednáváme otázku protiraketové obrany proti raketám, balistickým střelám, raketám dlouhého doletu, což je pouze jeden segment. Čo? A v této věci víte dobře stejně jako já, že Bukurešť rozhodnout nemohl. Je to důležité pro to rozhodování tady, proto to musím říci. Opakuji, Bukurešť nerozhodla a ani rozhodnout nemohla. A co se týče té studie, v tom s vámi souhlasím, rád to uvedu přesně, je to Institute for Defense Analysis, který pod vedením generála Larryho Welshe zpracoval tuto studii, která je zajímavá tím, že je čerstvá. Já jsem si dal tu práci, že jsem se s ní seznámil velmi důkladně a proto tvrdím, že to, co tam je velmi vážné. Tam je řečeno, že tam se pochybuje o schopnosti té agentury Missile Defense Agency, která tady často měla své návštěvníky v České republice, nejenom generála Oberinga, dokonce i další tady přijížděli. A to bylo zajímavé, že tato agentura speciálně tady dělala kampaň pro protiraketovou obranu v Česku. A přitom tahle agentura je vlastně, to je opravdu taková zájmová skupina. A v téhle studii se vyjadřují pochybnosti o schopnosti této agentury udržovat, obsluhovat zbraně a mít garanci za to, aby se rozmístovaly tyto systémy za hranicemi Spojených států. Tam se říká, že se vlastně v něčem té agentuře dala příliš velká a významná role. Navrhuje se, aby se celá ta otázka protiraketové obrany stáhla pod vojenské velení Pentagonu a Missile Defense Agency se ponechala pouze role výzkumná a koordinační. Zároveň se v té studii říká, že představitelé této agentury mají přehnané představy o schopnostech z toho systému protiraketové obrany chránit nějaké území. Říká se tam, že ty schopnosti toho systému jsou daleko slabší, daleko nižší. Ta schopnost něčemu čelit je prostě daleko slabší, než uvádějí ti, kteří v této agentuře s tím pracují. Takže je tady návrh vlastně úplně změnit kompetence. Potlačit roli této agentury, jako která tady sehrála zásadní roli při propagaci této věci v České republice. Takže ta studie máme tady celou, stojí za přečtení a myslím si, že každý, kdo chce se k téhle věci vyjadřovat a tvrdit, že tady budeme zvyšovat bezpečnost, by si měl přečíst, protože tahle studie vás přesvědčí, že celý ten systém bude fungovat spíš jako takovéto placebo.
kde si možná budete myslet, že se tady buduje ve střední Evropě nějaký systém bezpečnosti, nicméně bude to, ta bezpečnost bude existovat pouze ve vaší hlavě zase. To byl místopředseda sněmovny Lubomír Zaorálek a na jeho reakci bude reagovat zpravodaj Tomáš. Děkuji, opravdu jenom krátká reakce. Dobře, dohodněme se teda s panem místopředsedou Zaorálkem, že v Bukurešti padlo rozhodnutí o začátcích práce na implementaci protiraketové obrany do NATO. Berme to jako první čtení, dejme tomu finální rozhodnutí, můžeme očekávat 2009 ve Štrasburku. Ale chtěl bych říct, že MDA, ta MDA není žádná soukromá firma, která by vytvářela zisk. MDA je institucí srovnatelnou s Ministerstvem obrany Spojených států, která má svoji roli jasně vymezenou. Takže tohle to jsem taky chtěl popsat, aby to všem bylo jasné. Děkuji. Tak děkuji a ještě další reakce nebo poznámka s přednostním právem místopředseda sněmovny Vojtěch Filip má slovo. Děkuji. Já opravdu nechci nějak zdržovat, ale pokud už tady probíráme jednotlivé firmy a jednotlivé instituce, které zřizuje ten nebo onen, tak bych prosil ještě v průběhu rozpravy vysvětlit, a to myslím, že nejen pro mne, ale i pro ostatní, pozici pana Alexandra Vondry, dříve jednatele firmy Dudko Worldwide Prague, která je řízená svou mateřskou firmou z Washingtonu, a jeho postupem na post místopředsedy vlády České republiky. Prosím před celou sněmovnou.